prémiový měsíčník, který chcete číst. Trendy ze světa biznesu, networkingu a kreativity, exkluzivní rozhovory s úspěšnými osobnostmi, inspirativní příběhy, praktické rady a typy, jak se stát lídrem ve svém oboru. Hrot magazín právě v prodeji. Vážení diváci a posluchači, vítám vás u salonu Echa na téma mistrovství Evropy v fotbale se mnou Jakubem Peřinou přišli diskutovat Roman Polom, bývalý fotbalista a střední obránce Sparty Praha, v současné době fotbalový odborník Petr Nerad, taktéž ex-fotbalista, 9 let Bohemce a Matouš Veselský, sociolog fotbalu. Vážení posluchači, milí diváci, vítám vás u nového dílu Echa Salonu. Tentokrát se bude snažit trochu poškodit hokejovou vášeň, která už trochu vyprchala, takže to znamená, že se budeme bavit o fotbale. Za chvilku pravděpodobně budou plný, plný náměstí, až remízujeme slavně na mistrovství Evropy s Tureckem, ale nebudeme se bavit jenom o euro, budeme se bavit obecně o vzrůstající kvalitě České ligy, aspoň možná co do ekonomických injekcí, když ne do hry, a o národním stadionu a tak dále. Takže já to vypálím trochu uh, povšechně. Uh, těšíte se na euro a myslíte si, že se na něj těší vlastně i uh, český divák po tom, co teda zažil to velkolepý hokejový vítězství, nebo vlastně nic, nic moc nečeká už? Já se na euro těším moc. Uh, pro mě to je vždycky velká událost a Myslím si, že i co se týče kvality, tak je srovnatelný s mistrovstvím světa, protože prostě ten evropský fotbal, ať se jmeneme, nebo ne, tak, tak je prostě ve světě špička. A i tím, že je vlastně v Německu krásný stadion, krásná fotbalová kultura, ma, fa, čestí fanoušci to mají kousek, takže si myslím, že, že se obecně máme, máme na co těšit, že to bude krásný turnaj a, a já nejsem zase takový hokejový fanoušek, takže si těším, až, až <tějte> fotbal převezme to žezlo a, a vlastně už Užme si, užme si to, to, co si myslím, že, že, že je mu vlastní. No, tak to já jsem tedy velký hokejový fanoušek, byť teda jako sociolog sportu, tak hokej mám rád, ale jednoznačně to euro je vlastně druhý nejsledovanější turnaj po mistrovství se ta ve fotbale, fotbalový turnaj, tedy abych byl přesný. Takže i kdyby člověk se tomu nějakým způsobem chtěl vyhnout, tak se tomu nevyhne, bude, budou toho plná média. Pokud tam bude nějaký úspěch, tak český reprezentace, tak se tomu nevyhneme ani v ulicích. Takže rozhodně, rozhodně, rozhodně to bude velká věc. No a já, i když teda samozřejmě jako hokejový fanoušek, tak se na tuhle tu velkou sportovní akci také neuvěřitelně těší. Já se vás, Ronu, doptám, vy jako sociolog pozorujete nějakou z, třeba velkou velký rozdíl mezi jako typickým fanouškem hokeje a fotbalu v České republice, ať už to je co do jako fan fandění nebo jako vůbec nějaký jako vnímání toho sportu? Tak já si myslím, že pokud jde o národní tým, tak tam je to vlastně asi nějak jako podobný, um, že přeci jenom takhle. Možná, když bychom se pak podívali na ligové soutěže a na hokejový fanouška, fotbalového fanouška, tak přeci jenom ty kultury jsou trošičku a uh, v, něčem, uh, v něčem odlišné. Mí chodí na stadion, ty, na tom hokeji. <laughs> ne, chodí, chodí samozřejmě na stadion, ale fandí se, ne, ne. chodí se, faní se, fandí se přeci jen trošičku jinak. To asi sami víte, že na fotbale to často bývá divočejší. máte tam spousta skvělých fanoušků, ale spousta lidí, kteří chodí na fotbal ne kvůli sportu nebo kvůli tomu, že by fandili nějakému týmu, až tam vyhledávají nějaké jako konfliktní situace s podobnýma skupinama druhého týmu. Fenomen Hooligans je, myslím si, všem dobře znám. A to to v tom hokeji přeci jenom tolik není. nemyslím si, že by to bylo tím, že by hokejí fanoušci byli nějak jako lepší nebo horší, to v žádném případě. A ta kultura a prostě to fungování, to fandovství je tam prostě jiný. No. Ale u toho nároďáku, tam si myslím, že to bude furt stejné. Kdo neskáče, není Čech, Češi, Češi, Češi. Češi to můžeme čekat velmi, podobně. já jsem velmi v kolekci v Lidlu, mají tam žabky, krásně. Jo, <laughs> neuvěřitelně, jak se to propojuje ještě s biznesem. No teda koukám, že jsme odpálili hned bombu srovnání fotbal-hokej. Já jsem teda taky fanoušek hokeje, Byl jsem, měl jsem to štěstí, jsem to na pár zápasů dostal letošního mistrovství a pohltilo mě to hodně. Nicméně euro, euro je vždycky velký svátek v fotbolu tím, že naše reprezentace se dostává poslední roky hlavně na euro až na výjimku v roce 2006, takže v tom letom by mohlo se trošku splanou nějaký šílenství mezi fanouškama a já osobně zase jsem měl to štěstí, dostanu se na všechny tři zápasy, ať už do Lipska nebo do Hamburku, takže to budu i nasávat osobně, a vlastně se těším na to srovnání toho fanouškoství mezi hokejem a fotbalem, ale samozřejmě hokej jsem like ve fotbale si dovolím tvrdit, že tomu aspoň trošku rozumím, takže na to půjdu i optikou nějakých jako herních věcí a, a tak dále. Náš šéf redaktor, pan Balšínek, psal v posledním úvodníku, když jsme měli na obálce právě ty zlatý hokejisty, že v hokeji se méně podvádí, méně simuluje a není v něm prostor pro metrosexuály. Může někdo vyvrátit tu ošklivou pomluvu? No já si myslím, že tohle to už jsou takové ty předsudky, <laughs> uh, které vlastně jako kolují mezi fotbalem a hokejem už, už jako velmi dlouhou dobu. A... Nebo že to je takticky nudný, co říká, <laughs> že hokej je rychlej, fotbal je pomalej. Jasně, tak, ale to může říct jenom člověk, který jako by těm sportům úplně, úplně nerozumí, si myslím, takže to můžou říct uh, jako lidi, kteří to tak nesledou. Hmm. Já prostě v obou těch sportech vidím jako naopak... Uh, jako velmi zajímavé věci a, a každý, Každý si v tom prostě musí najít, najít, najít to svý, a co říkám, kdo má ten, jakoby pohled vzdálený, tak tohle třeba může říkat, ale ten, kdo to, to, do toho vidí trošičku víc, tak v tom pak vidí i ty hlubší věci. Je fakt, že když jsem sledoval letos Arsenal City, tak jsem hodně lidem pak musel vysvětlit, že to nebyl dnej zápas, ale taktická, geniální <laughs> bitva. Ale ještě k tomu fotbalu, hokej, je ten hokej třeba symbolem národní identity o něco víc než fotbal, vzhledem k tomu, že tady byly ty známý mače s Ruskem a dá se na to jako napojit i nějaký tohle to jako národní uvědomění? A ono by to taková jako dost složitá diskuze. Ono, i teď jsem třeba byl na nějaký konferenci a přednášce a tam se řešilo to, co vůbec znamená jako národní sport. Já mám pocit, že i na Twitteru o tom byla poměrně dost silná diskuze, co je národní sport a co není národní sport. Já si myslím, že ta diskuze je lichá v tom smyslu, že záleží, jak si člověk národní sport definuje jestli to je teda ten sport, který je nejpraktikovanější v dané zemi, a ah, to by mohla být třeba cyklistika, krasobruslení, krasobruslení, jasně. <laughs> <laughs> nebo jestli to je sport, který má největší členskou základnu, to by samozřejmě zase byl fotbal, nebo jestli to je sport, který je nějak propojený s dějinami, politickými dějinami dané země, to by pak zase samozřejmě byl hokej, vzhledem k zápasům třeba se Sovětským svazem, vzhledem k Nagánu a tak podobně. Takže opravdu je to, je to dost složitý, ale myslím si, že pokud jde ve finále o sport a jde o fotbal, hokej, tak samozřejmě v Česku hokej má specifický Stavení, ale fotbal je globální hra a myslím, že to stejně lidi budou prožívat úplně stejně jako kdyby to byl hokej, že to je jedno. Ale ještě možná k tomu, uh, co tady už zaznělo. Uh, jenom ještě komentář k tomu, jako metroušovství a fa faulování a tak podobně. Já si myslím, že to taky jako úplně neplatí, ale je zajímavý, že lidé mají tendenci to asociovat. Jo? To je vlastně možná sociologicky zajímavý, jako proč teda hokej asociujeme jako s tím jako férovostí, tvrdostí, chlapskostí a fotbal jako při s takou... tom to jsou pěkný sviárny. A přitom přitom se taky dějí hrozný věci. Já teď nedávno vyšlo na jevo, to bylo, bylo, bylo celo kauza v hokeji, že, i, že, se výrazně filmovalo na nějakém turistickém zápase, že to nedávno proběhlo, takže opravdu se dějou velmi podobné věci, ale lidi si to neasociují. To je vlastně jako zajímavý prozor na fotbal, je takhle se jako kopé do něho a do hokeje ne. To je sociologicky za mě zajímavý, no, nebo diskurzivně možná. E, loni třeba na tom euru, co se teda odehrávalo, já nevím, v kolik, asi 8 nebo 10 zemích, tak byly třeba různé tahánice, co si pamatuju, tak byly v Mnichově, chtěla Mnichovská radnice udělat duhový barvy stadionů na protest proti Orbánově a LGBT, nebo tam lidi, méně než třeba na ostatních sportech, ale různě protestují proti třeba klimatu. Čekáte něco i na tomhle z tom EU, nebo to je třeba tím, že to bude jakoby v tom Německu, tak to bude spíš takový jako hodně jako tak. Čistě největší, jako řekněme, takovou, co nejvíc budilo vášeň, tak bylo mistrovství světa v Kataru. Hmm který samo o sobě je problematický, ať už podmínkama pro dělníky, kteří stavili ty stadiony, nebo právě v této RGB LGBT komunitě. Víme, že Němci se proti tomu hodně vymezují. Vlastně kapitán, a manujem, že to byl Manuel Neuer, kdo, kdo, si tu duhovou pásku i přesto vzal a vlastně jako hodně bojuje za tuto komunitu. Na Euro úplně neočekávám, že by nějaký tyhle problémy nastaly, protože nechci říct, že Evropa je O několik levelů vyspělejší v tomhle, ale samozřejmě, že problematiku sledujeme úplně jinak než, než tyhle ty země, ať už je to Saudská Arábie, Katar a, a tak podobně. Takže úplně nepředpokládám, že by něco takového nastalo teď na Eurocore, když je to v Německu, který jsou víc méně hodně zaměřený tímhle směrem. Takže úplně nepředpokládám, že by se někdo nějakým způsobem vymezoval víc než normálně. No vlastně i předtím bylo ještě mistrovství světa v tom Rusku, ne? Takže se dá říct, hm. že jako, co se týče toho těštění, že to je v nějaký fotbalové zemi, je tohle to je jako po letech jako docela pěkný, pěkný, mistrovství. Tak to je vlastně to, co fanoušci kritizují vlastně na těch velkých uh, asociacích UEFA, FIFA, že, jo? Hm. že že vlastně tam není úplně uh, to prostředí správně nastavený a čistý, takže, takže tam hodně se tahá zanitky v zákulisí a že, že, vlastně ty pořadatelství dostala tyhle ty země, které by třeba za normálních okolností úplně tohle pořadatelství jako dostávat neměly vzhledem k těm věcem, co tady byly uh, řečeny a, a tak je zase fajn, že prostě ty hráči jsou schopní se, se jakoby buď tomu vymezit nějakým způsobem, postavit, a, a, ale myslím si, že teď nás čeká spíš jako krásný turnaj, že, že to Německo je tím posvě, pos, uh, pověstný, já si pamatuju ten turnaj v roce 2006, když hmm. jsem byl malý kluk a strašně jsem, strašně jsem si to užíval, ten turnaj, bylo to krásný a něco takového čekám spíš teď, takže, takže si myslím, že spíš ty pozitivní věci teď jako převáží nad, nad těm s těma negativatem. A jaký euro jste vlastně viděli jako, jako první? Co jste si pamatujete? No tak 96, horko těžko, jako to mi byly dva roky, ale první, co jsem zavnímal, tak bylo Euro 2000 v Holandsku a v Belgii, kde jsme teda po fantastické kvalifikaci, kde jsme neprohráli ani jednou, naopak jsme všechny zápasy vyhráli, nám, nám nalosovali hrozně těžkou skupinu, neříkám, že jsem to vnímal nějak jako fanoškovsky hodně, ale tehdy jsem na nějakým turnaji, v mládeži vyhrál nějakou cenu, teď nevím, jestli nejlepšího hráče nebo střelce, a ta cena byla vlastně kazeta z toho eura, kterou jsem si pak doma pouštěl, tak to bylo jako první euro, který jsem začal vnímat nějak jako intenzivnějc, ale co se budeme povídat, euro 24, to je... To je, <laughs> to naše nagáno, <laughs> ale s hořským koncem, bohužel. Mm. No. Já si teda taky vnímám nejvíc asi to Euro 2000 a pak 2004, ale 2004 určitě asi ne kvůli Čechům, jenom já jsem miloval Kristiana Ronalda strašně moc, když přišel už do Manchester United a pak jsem si teda užíval hlavně Euro kvůli němu a i to, jak hrálo Portugalsko, takže já jsem to bral i z tohohle pohledu, že hodně Čechů to má spojený s, čech, s českým týmem, což samozřejmě jsem měl taky, ale já u toho měl ještě tu druhou linku a to, že vlastně tenkrát tam začal hrát Ronaldo, dneska vlastně bude po 20 letech na Euro, takže se na ní zase strašně těším. Takže tohle určitě jsou jakoby ty první okamžiky, kdy, kdy, kdy jsem jako nejvíc vnímal, vnímal ty reprezentace. Zrovna u toho Ronalda jsem četl, že on je naše šance, jak porazit Portugalsko, jestli bude v útoku, že nebude moc presovat <laughs> na zpátky. No, ale já v tom <laughs> asi ne, nebudu úplně objektivní, ale, ale myslím si, že tohle jako můžou říct zase lidi, kteří tomu absolutně nerozumí, protože. Prostě... Co nám dá tři góly nakonec, <laughs> uvidíme a samozřejmě já doufám, že s ním odehráme dobrý zápas, ale, ale prostě jako říkat o Ronaldovi, o někom, kdo i v jeho letech momentálně vlastně jako vstřel tolik gólů a já si troufnu tvrdit, že to prostě nikdo nestřelí ani v divizi tady a on prostě je na takovýhle úrovni pořád schopný ty góly dávat, což potvrdil i, i, v reprezentaci, takže to, tyhle řeči to je podle mě úplná, úplná hloupost a a předám naše slovo dál, protože to rozšílo. si myslíte, že to není takže ten třeba tým na něj musí trochu víc pracovat v těch posledních a letech, nebo to nevadí vlastně. A tak samozřejmě, ale tak já od, od jak prošel jsem rukama spousty trenérů a já si myslím, že hrát, uh, bránit ve, stylu 1-9 není, hmm. není vůbec žádný problém a, a od jak to tak bylo. Ve všech sportech to tak je, že máte prostě někoho dominantního, kdo, kdo bavili jsme se o hokej, tak uh, Jaromír Jager taky na něj prostě ten tým hrál víc a, a, on ho pak byl schopný udělat stejně, to je teď kon, u Ronaldo, takže já nevidím problém v tom, když hraje hrodový útočníka, že, že nepracuje, ale když si pustíte jeho poslední zápasy, tak, tak já si myslím, že to zase není úplně uh, o tom, že by vůbec nepracovalo. naopak si myslím, že pracuje víc, než pracoval třeba v minulosti hmm. a že se je schopný jako zapojit třeba do defenzivy a že mu právě na tom úspěchu teď toho týmu záleží ještě mnohem víc, než tomu bylo dřív, takže... Ty dřív, dokonce, že takže posledním za mě naopak prostě ta, ta jeho vítězná mentalita ta aura, prostě co, co já kdybych hrál vedle něj, tak prostě jdu do toho zápasu a řeknu si, že nemůžu prohrát, takže takže tohle je to podle mě je to, co přináší on tomu týmu a, a myslím si, že i teď bude mít tu motivaci obrovskou. portugalskou má skvělý tým. Myslím si, že mají dobrýho trenéra, že mu bude sedět i právě to rozestavení, který vlastně Roberto Martinez hraje s Portugalskem, takže tam právě naopak se projeví to, že on, on, on může vlastně ty svoje schopnosti jako dát ve prospěch toho týmu ve smyslu té ofenzivy a, a, nemusí se jako starat o to, jestli, jestli bude bránit nebo nebude. Ale to je, to je takový to čecháčkovství, že my se zas, už i z Ronalda bychom dělali hráče, který musí umět bránit a tak. A, a, to je, proč my nejsme schopni jako vychovávat ty top hráče, protože prostě se furt specializujeme na to, že všichni musí umět všechno hmm. a nemusí. Prostě Ronaldo je fenomén. Říkám, dneska bych musel dát 40 gólů 20 sezonů za sebou a stejně by mi chybělo 100 gólů na něj, takže já vůbec nechápu, jak si někdo může dovolit něco takového říct. Když jste se pěkně rozvážili. Mm, je tě. to tak, <laughs> no. velmi intenzivně. Portugalsko až za 20 minut byl, <laughs> A vaše vzpomínky na to euro třeba nebo nejoblíbenější e, nebo já si taky pamatuju to ten rok 2004, já jsem tři roční 93, takže mě bylo 11 let, pamatuju si, že jsme v té době byli nějaký v Teplicích a pamatuju si, jak byli uh, nějak jako plný hospody, ale pamatuju si to velmi matně, ale pak jsem hrozně prožíval mis, uh, euro 2016. Uh, já vlastně byl v Braníku a tehdy fanzona byla ve žlutých lázní, takže si pamatuju, že jsme furt s kamarádama chodili, uh, chodili, na pivku a že jsme teda propojili s Eurem a že jsem teda ještě slavil, uh, slavil tu bakalářku, takže takhle jsem to měl hodně, hodně s, tím, s tím propojený. No. Možná to není tak fotbalová zkušenost, <laughs> to se omlouvám, ale je to spíš taková jako osobní, ale hrozně, hrozně krásná. No. To je tak to je asi jediný pamětník 96, co jsem sledoval jako malý. <laughs> to byl nemoc fotbal, pěkný výsledek, což by třeba mohlo být i, i letos. A to si pamatuju, myslím, že Anglie v Francie byla, což hrozí i teď semifinále. Děkujeme, že jste nás sledovali a poslouchali. Neskrácenou verzi podcastu Echo Salon najdete na www.echo24.cz.